Takže točíme vlog ze života Petrolheada, dneska spíš Dieselheada. A jsme v českém, polském, teda Těšíně, už jsme v polském, na Orlenu. Je tady fronta jak do prdele. A je tady absolutně, řekl bych, jenom jedno auto místní, jako Polák z Těšína, jinak tady jsou všechno Pražáci, Ostraváci, Brňáci, tyjo, všechno z pezitky české a čekají tady na naftu a na benzín, no. Takže tady stojí kolik zhruba zlato? 31 něco, že? 31,80. 31 zhruba 80 stojí litr nafty a benzínu taky, ono je to stejné ta cena tady. Byli jsme na Otosu, což je vlastně taky jako čerpací stanice a tam neměli diesel vogule. Tak jsme jeli tady normálně borec Pikoli, který organizuje jako vůbec, jak tady ty auta mají parkovat na té benzíně, ne? Protože tady jsou takové fronty, že to je, jak když Tesla měla problém někde v Americe a staly tam kilometrové fronty, tyjo. Týpek, vole, už jde, vole, co nám chce říct, počkej, už nás berou, vole. Schovejte, už nás berou, už nás asi nemají diesel, jestli jim teďka dojde diesel, tak už dostane asi po držce. To jo, no. Jo. Takže tak, no. Dívá se, jestli to natáčíme a dívá se, no. Řekuř se dívá. Můžem? Ještě nás. Ne, to není naše fronta. Takže tady to je takové, no. Oni normálně, my si tady natáčíme to, co běžně děláme, a to je tankování paliva. Tak my to tady teď točíme a máme z toho normálně bžundu, jako. Putin to úplně jako zabil. To je normálně, co se děje. I když to bylo ještě před tou válkou. Tohle. Ale teď už tady jezdí prostě úplně všichni, je to úplně brutál, jako jo. Jsme tady dneska, my jsme byli na putování po stopách staré Karviné, protože teďka děláme dokumenty a budeme točit i tyto věci. No tak ne, tak je to pravda, ne? Změnili jsme job, už netestujeme auta, ale putujeme po starých mytických oblastech, staré Karviné a tak. To kdysi to byla Karvinna a teď je tam. Já už tady vidím místního, tyjo, to je po dlouhé době. Takže loučím se s váma, jdu natankovat plnou a potom se zase přihlásíme, až budeme v Biedronce nakupovat nějaké salámy a masla. Míša se taky loučí. Nazar.